Čus lidi, dneska si Taverman u Minecraft tutoriál, jak si udělat barevné oblečení. A máme to hned tady připravené. Creeperem. Koukej mi tam. Takže. Máme tady tohle. A já vám ukážu, jak se to dělá, ale ještě vám ukážu, jak to vypadá, když to máte na sobě. Oh yes, já jsem si udělal speciální takovýhle. Jo. Tak, jdeme. Jinak tam jdou všechny barvy. Tam jdou i smíšené barvy, jdou smíchat. No a takový. Takže tady to už mám připravený. Tady ta zelená je úplně moje nejoblíbenější. Tady černá, takováhle bílá, no. Tak, tady to máme moji kraftírnu. Takže si udělám místečko. A vezmete si, jakou barvičku chcete. Já si třeba vezmu tohle, a já nevím, třeba tohle. Jo? Teď si musíte vzít koženou testo nebo něco prostě koženého. Hlavně, aby to bylo z kůže, no. Ty věci. Hlavně, aby to bylo z kůže všecko. Tak. To bude barvě. Tady už vidíte, jak se to dělá. Teďka už máme jakoby něco jako diamantovou. Tak. Koukneme, jak to vypadá. Let's do this. Vidíte, jaký je ten rozdíl? Takhle jednoduše si jako můžete udělat normálně i diamantové oblečení, zlatý oblečení, no. Jo a ještě, že, co si třeba dáme, jo, tady ty botičky. Tak. F5. Tak a taky jste si možná všimli, že se to podobá i pár brnění černého Minecraftu, což je dobře. Jo a jde to normálně Minecraftu, je to bez modů, úplně bez modů, jo. Jde udělat červený, pekelný brnění a takový. Tak. Ale škoda je, že já najdu připravit i meče. To by bylo úplně hustý. Tak. Teď si ukážeme, jak to smích. Teď si ukážeme ještě další brnění třeba. Takže si uděláme lapisový, což je úplně pěkný. Se vám bude možná líbit ta barva. Takže si vezmeme něco koženého. Já si vezmu úplně celou kompletní sadu. Já se dám teďka tohle. Tak. Tak a máte takovou helmu hezkou. Jo a je jedno, jestli to dáte sem třeba, nebo sem. Tak je to úplně jedno, hlavně aby to bylo v tom někde, no. Takže takovou pěknou lapisovou. Tak. Takže si to koukneme, jak to vypadá. Šup. Wow. To je hustý. Jo,
Já už jsem to sice viděl, ale furt říkám, že to je hustý, protože to je strašně hustá barva, mně se strašně líbí. No, to je pěkný. Tak se můžete hrát na modrý tým, třeba na policajty si můžete hrát s tím. No, tak. Teďka se ještě ukážeme černý brnění. Čekaj, já se nasadím ty brnění, co jsem měl předtím. Jo a vlastně tady to má být na multiplayer, aby se rozlišili hráči, nebo prostě aby měl každý jinou barvu. No takže to má takhle být. Tak, počkej, já to sem položím. Super. Tak, tohle vyhodíme. Tak. A teď si dáme černou. Takže si vezmete Ingoust. Váček Ingoustu teda. Vezmu zase kompletní sadu. Tak. Už to tam dáme. Razíme to tam a máte takovýhle. A vypadá to jak ninjovský oblečení. Já tomu říkám takhle, já tomu říkám ninjovský oblečení. Protože se to tak úplně podobá, až to nasadím. Se to bude úplně tomu podobat. Wow. Haha. Ninja. Ninja. A ninja. Ninja. Tak jo, doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Nezapomeňte dát like. V případě i odběr. Nějaký ten komentář. No. A tím čau. Ninja. Discoman. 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 Hej, ty krávo, otevři mi. Všechno je skvělé.